Dobrý den. Zdravíme dneska všechny posluchače, diváky, fanoušky, všechny, kdo na nás koukají? Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Dneska tady máme takové uh, téma, kde jsem si říkala: to vlastně ani nevím, jestli nám to vyjde na jeden díl, protože to bude určitě strašně rychlá odpověď. A je mi jasný, že po 20 minutách si budeme říkat, že bychom možná ještě povídali dál. <laughs> A to téma je Může být šéf zároveň kámoš. Uh, já se tě rovnou zeptám. Myslíš si, že může? Tak to je na přímou otázku přímá odpověď. Mm -hmm. um, asi bych řekla, že uh, by bylo dobré si definovat, kdo je to ten kámoš. A um, uh, pokud vememe, že kámoš nebo kamarád je někdo, s kým máš prostě dobrý vztah, s kým si rozumíš, s kým se můžeš zasmát, kdo, komu můžeš říct nějaké věci, které tě trápí a víš, že tě podrží a tak dále, tak jestli tohle je definice, můžeme říct kámoše nebo kamaráda, tak si myslím, že do jisté míry nebo do velké míry vlastně ten šéf může mít i tuto roli. Ale zároveň je tam věc toho, že si musí stále podřet i tu svoji šéfovskou roli. A protože kdyby byl jenom kámoš, a tak trochu by zapomněl být šéfem, tak by časem nebyl ani tím kámošem. Mm -hmm. Protože prostě ty uh, vztahy uh, jsou většinou založené na tom, že je něco ve velmi dobré rovnováze. To znamená, pokud já jsem tobě, uh, jako kamarádkou, vyslechnu tě, pomůžu ti a tak dále, tak očekávám to, druh to samé na druhé straně. A pokud to na jedné straně začne převažovat nebo být nedostatečné, tak vlastně to začne být v takové nerovnováze. A to přátelství se tak trochu vytrácí. A pokud tam není žádná jiná poloha, o kterou by se to opřelo, to ta šéfovská dejme tomu nějaký šéf, vztah, šéf a zaměstnanec, tak tak by to prostě mohlo jako úplně skončit velmi, velmi špatně. Takovým jako rozhádáním nebo, nebo nějakým prostě nějakým zauzleným vztahem, který se nedá rozmotat. Mm -hmm. Zajímavé. Uh, takže. Možná třeba takový takovémuhle kamarádství pomáhá i to, že když jsem tvůj šéf a způsobím to, že tobě se daří, a že to spolu jako zvládnem, co se týče pracovní stránky, tak tomu třeba taky pomůžu. Chápu to správně. Mm -hmm. jo? Mm -hmm. uh, já to mám totiž trošku tak, že. Uh, jako kdybych si vyměňovala role, že tak teď jsem šéf a teď řešíme tohle a potřebuji od tebe tdd a teď jsem kámoš a jdu tě poslouchat a co teda tě trápí, jako jo, že mě se to tak jako odděluje a jde mi to víc spojit, až ve chvíli, kdy ten člověk je vlastně v té práci jako samostatný, nemusím ho moc jako připomínat mu říkat, prosím ti tohle máš blbě a tohle, tak pak se to dá jako, pak se to nějakým způsobem víc spojit, nebo mám ten, mám ten pocit, že, že jako můžu si dovolit být ten kámoš a už nebýt tolik tím šéfem, jo? Je to tam taková, ta hranice je taková jako uh, nesnadná uh -huh. uh, je vůbec jako nutný nebo, nebo, chtěný, aby to tak bylo, aby jako jsem to teda nějak spojovala, nebo aby se to vyvažovalo? Mm. Právě to je, to si myslím, že není vůbec špatný postup vlastně rozdělit to nebo uvědomovat si, kdy jsem teda v té roli toho šéfa a, a kdy, a, a což neznamená, že když jsem v roli šéfa, že musím být nějaký jako nepřátelský nebo něco, jo, no člověk může být, se chovat přátelsky a, a vstřícně a milé, jo, takže to jako kdyby nemusí jako a priori být jako protipol. Jo. No. To, že jsem šéf a že, něco, že tady na něčem pracujeme, něco vyžaduju a tak dále, nemusí být vždycky zároveň jako opozice nebo, nebo, úplně opačná strana toho, když jsem přítel nebo když jsem kamarád. A podle mě to není, není vůbec špatný to vlastně oddělovat a přesně jak říkáš, ve chvíli, kdy ten člověk už tu svoji práci zvládá úplně velmi dobře, samostatně a tak dále, nemáš tam tu nutnost tolik šéfovat, prioritně, mm -hmm. zadávat úkoly, kontrolovat a tak dále. Uh, jede to poměrně dobře a samo, tak si přesně můžeš víc se uh, můžeš víc položit do toho uh, k, jakoby kamarádství nebo přátelství. A i některé ty potom pracovní schůzky a tak jsou klidně ve, ve více jako duchu přátelském, uh, což ale zase potom se nevylučuje s tím, že by uh, ta druhá strana normálně přistupovala stále stejně zodpovědně k té práci. Mm -hmm. no, že si neřekne, a tak teď máme volníčko, tak teď se nepracuje ale naopak, že v té přátelské atmosféře, při tom přátelském rozhovoru, tak řeknu, spolupracujeme, což mm. se zase nevylučuje. Jo. Takže, mm. takže je dobré to určitě si uvěnovat, kdy jsem, kdy jsem v té roli šéfa, kdy jsem v té roli toho, toho přítele, aby to člověk jenom právě měl rozdělené sám pro sebe a aby vnímal, že to, že ten člověk se mi s ním hezky povídá, že je to fajn osoba, jako, že mi sedí osobně jako kamarád, ještě není to tež, co jako z role šéfa se dívám na toho pracovníka, jestli plní svoje úkoly, jestli přináší tu hodnotu, kterou očekávám, jestli, jestli, prostě přispívá k tomu, o, o čem, na, na, čem tady pracujeme. A to je potřeba striktně oddělovat. A potom, jakmile vidí, že to jede, že ta, ten jeho příspěvek je stabilní a vysoko, Vysokohodnocený, když tak řeknu, že fakt to vnímáš, tak si mu představit, že si můžeš mnohem více položit i do té role nebo do té pozice toho kamaráda. Mm -hmm. A co když je tam potom tak jako ohrožený to šéfovství mm -hmm. ve smyslu, nebo možná, vemu to jako kolega, kolega. A už jsem několikrát stalo, že jsem slyšela, no ale ona je moje kamarádka, tak já jí nemůžu říkat, že to dělá blbě, mně to jako není příjemný. Mm -hmm. Co bys na tohle řekla? Hmm tohle je pro šéfa vždycky výzva, protože člověk, když si tvoří ten tým, tak samozřejmě tvoří si i nějaké vztahy. A ať už jsou více nebo méně přátelské, nebo jakoby profesionální, mm -hmm. tak ten vztah tam nějaký je. A člověk ho nechce, nebo není mu příjemné je jako ohrožovat tím, že já nevím, budu nepříjemná, budu tlačit na lidi a tak dále, ale na druhou stranu je to nutné v některých situacích, aby byla práce hotová. Mm -hmm. A a to znamená, ten šéf sám musí, když řeknu, akceptovat tu svoji roli a říct si: OK, když to bude potřeba, tak stáhnu tak trošičku tu svoji empatii a takovou tu sociální stránku věci, jakože se všema soucítím a všem rozumím a nechci nikomu jako udělat ani trošičku zlé, jako ve smyslu, já nevím, být vůči němu nebo říkat věci, které by nemusely být příjemné, jo, takhle. Mm -hmm. A on si musí uvědomit, že prostě i tohle je někdy potřeba a že je to součást vlastně té pozice. Akorát jde o to, že když pomůže tomu člověku hned v úvodu, to znamená, když jsme kamarádi, ten člověk ale udělá nějaký přešláp nebo není něco optimálního, to, co je právě úplně nejhorší, je odkládat to, to označení toho, hele, tohle se mi nelíbí, nebo tohle není v pořádku, nebo tohle potřebujeme zvládnout. Odkládat to proto, že nechci toho druhého ranit, to znamená nechat toho druhého člověka, toho svého kamaráda vlastně dělat ty přešlapy, ty chyby dlouhodobě, protože je, přesně to dojde do bodu, že buď už nemůžu s ním spolupracovat a je to vlastně, přestane to být můj kamarád, protože vlastně já si o něm něco myslím, a na druhé straně jsem, jako se snažím být na něho hodná, takže je to takové pokrytectví. Mm -hmm. A ten člověk z té druhé strany, ten můj kamarád, to vlastně bude dříve nebo později jako cítit na, té, na, tom našem vztahu a asi se to bude stejně vytrácet, nebo, nebo to potom bouchne v jistou chvíli, kdy přeteče uh, nějaká, nějaká mes, nebo prostě to přijde nějakou mes tak uh, se stane to, že potom na něho třeba vybouchnu, řeknu, hele, tohle vždycky děláš, tohle se mi nikdy nelíbilo a tak dále. A o to to bude horší potom zvládat, protože ten můj kamarád, který vlastně nic netušil, že dělá nějaké chyby, tak mu právě bude hrozně líto, že jste mu to jako kamarádovi neřekli. To znamená, za mě definitivně, i když je to nepříjemné, přijmout tu roli. A dá se kritizovat člověka celkem i takže když někoho hodně máte rádi a, a vidíte, že by byly věci, které potřeba korigovat, nebo kterému potřebujete říct, aby věci šly dobrým směrem, tak. Je lepší to udělat co nejdříve v úvodu, na velmi lehkém gradientu, to znamená jenom upozornit na něco láskyplně, prostě doporučit a tak dále, nežli to jako se obávat a vlastně nebýt upřímný a pak to vyhrotit někdy na, o, já nevím, měsíce později, tam potom je to velmi špatně, se to napravuje. Uh -huh, uh -huh, věřím. Uh, jasně, jedna situace je to, že jsem šéf a mám někoho podřízeného, už jako od začátku to tak je. Co ale, když jsme kolegové, jsme kámoši, nikomu, nikdo nikomu nešéfuje, pohodička, a teď jednoho z nás uh, povýší? Co bych já, jako teda nový šéf, měla dělat? abych tohle jako ustála, protože umím si představit, že to bude jako problém, no a ty mi najednou teďka rozkazuješ a už to jako bude mm -hmm. špatně. Co bych měla upřednostnit třeba, jestli se jako víc teda dívat na to, že teď jsem šéf a teď tohle, nebo jak to vlastně zvládnout? Tak určitě bych doporučila právě to jako uvědomit si, že nebo... Objevit sám pro sebe, že ta představa, že dál budeme všichni úplně stejně fungovat, stejně spolupracovat jako doteď a, a nic se nezmění, je trochu bláhová. Mm. Protože tím, že ten člověk se stane šéfem, jasně, možná dělá podobné činnosti, funguje na podobných jako, podobné bázi, ale na druhé straně mu jsou dány větší zodpovědnosti a větší pravomoce a z toho něco pramení. Takže určitě jako tam ta změna je a měl by si ten člověk právě přijmout tu roli toho šéfa, to je jedna věc. Druhá věc je, že co bych doporučila je zase sednout si s těmi nově podřízenými, i když to jsou kamarádi nebo kolegové, a otevřít to téma. Říct, hele, já jsem v nové situaci, já nevím, to, proč jsem si zvolila tohle pozici, no proč prostě jsem teď tady, je tohle, tohle, takové jsou moje záměry, já nevím, tohle bych chtěla s tím oddělením nebo na téhle pozici, tohle bych chtěla dokázat, tohle bych chtěla zvládnout a mě zajímá, co vy očekáváte ode mě teď, když jsem v nové roli šéfa, jak byste si představovali ten vztah, to naše další fungování a vlastně chtít za ještě dobré, bych to řekla, dobré komunikace, velmi čistých vztahů, vlastně otevřeně komunikovat o těch vzájemných očekáváních, jo. protože <coughs> takové jenom jako dedukce toho, že tomu se to asi nebude líbit a tak, je přesně to, co potom přivádí ty lidi do problému. Takže když se to hned na začátku osloví a vlastně připraví to, že mi kolegyně nová, moja podřizená řekne, hele, když udělám nějakou blbost, budu radši, abys mi to řekla do očí, než abys mi to jako tajila nebo neříkala a jenom si to myslela, tak to je informace, která mi později pomůže, pokud se dostanu do té situace, tak budu vědět, že tenhle člověk vlastně mě o to požádal a tak jako vlastně mu vycházím a je to úplně v pohodě je to úplně v pořádku, jo. takže definitivně bych šla tímhle, tímhle směrem. Mm -hmm. uh, mám tady jednu uh, takovou otázku uh, ze sekce otázky uh, v, na, v lidových novinách, uh, online teda to bylo, a zajímalo by mě, co ty bys na to odpověděla. Samozřejmě nějaké odpovědi tam byly, některý byly teda úplně mimo, ale jako, že se povídali o něčem jiném. ale jsem na to zvědavá. Uh, šéf ke mně změnil přístup. Mám se ho ptát, proč už není tak přátelský? Jasně. No, a já nevím, já radí zdravý rozum už jenom, že když už to cítím, když to vnímám, asi nejlepší by bylo to oslovit. To znamená najít nějakou chvilku, kdy budu s tím šéfem jako o samotě někde, ne v nějakém kalupu, ale v klidu a prostě bych se zeptala, Hele, šéfe, vnímám to, že před nějakou dobou jsme jako měli fajn vztah a bylo to taková dobře dělá ta komunikace, nebo bylo to příjemný. A teď poslední týdny cítím, že prostě něco tam skřípe, nebo, nebo že si trochu ochladl, tak jenom dělám něco, nebo něco se stalo, nebo měl bych o něčem vědět, jo? že bych se vlastně zajímala. Uh -huh. A <coughs> to je minimálně to, že ten šéf zase si uvědomí, že ta, ty, ten zaměstnanec nebo ten jeho kolega vlastně tohle vnímá. že někdy šéfové vlastně si něco stane, mají nějakou zkušenost za sebou, změní nějaký svůj postoj a, a to okolí vlastně netuší proč, jenom vnímá ten efekt, to znamená přesně nějaké ochladnutí a tak dále. Takže to, že tomu těho lidé nerozumí, ještě může jako přesně prohloubit to, že oni si tam potom dovysvětlí něco. Jo? Mají nějaké hmm. předsudky, nebo nějaké předpoklady. a, ah, on se asi změnil. Jo, začne se to nabírat zase na obrátkách. Takže definitivně úplně nejjednodušší věc prostě oslovit to. No, komunikace je taková kouzelná záležitost, hmm. která v, v podstatě řeší asi tak jako 99% ze všech problémů. Vyřešíte pomocí prostě dobré komunikace. Hmm. Super. Ino uh, mě ještě napadlo, že vlastně možná, že ten šéf se začal chovat méně přátelsky, protože mu neřekl, že ho na něco štve, třeba na něm, že co neudělal v té práci. Přesně. Ale možná ne, to je zase do To je přesně to, že tím, že se položí ta otázka, vyndá se to na stůl, tak vlastně je vysoká pravděpodobnost, že se to vyřeší. Prostě, že se přijde přesně na to, co v čem je zakopaný pes. A většinou, když přijdete na ten zdroj toho, co tam v čem to je, od čeho se to odvíjí, tak většinou ta věc se potom dá vyřešit. Když netušíte, tak přesně to jsou domněnky a různé, různé prostě hypotézy, které jako pravděpodobně nejsou to pravé. A když se snažíte zvládat tohle, no tak zvládáte něco, co není opravický problém. Jasně. A co když chci zaměstnat svého kamaráda? Mám třeba firmu a chci ho zaměstnat. To se stává velmi často. Ano, to na na straně je logické, protože když začínám s firmou, tak nějakým způsobem první, koho hledám, kdo mi s tím pomůže, je prostě někdo z mého okolí. Někdo, kdo, komu můžu věřit, s kým se mi dobře komunikuje, kde vím, že ten člověk možná, já nevím, nebude chtít hned hory doly, jo, se začne prostě s tím, co máme. Nebude si na nic hrát a tak dále se mnou, jako jo, že si můžeme říkat věci na rovinu. Má to svoje, svoje logiku. Na druhé straně, když dnes mluvím s šéfy firm, s majiteli firm, tak častokrát řeší docela. Problémové lidi ve firmě, které mají od založení v té firmě a kteří možná v jisté chvíli v prvních a nevím měsících letech jim pomohli s něčím, že prostě něco podrželi, něco podpořili, no, o něco se postarali, ale jak ta firma rostla, tak uh, už tak nepomáhali. A po nějakých letech už dokonce tam vložení jsou zátěží v té firmě. To znamená, že. Mm, ta, ten jejich, ta jejich míra příspěvku je opravdu zanedbatelná uh, v, v, ve srovnání s tím, co oni od firmy jakoby očekávají. A právě častokrát je to, že ten majitel firmy, tohohle člověka není schopen propustit nebo se, ho, se s ním rozloučit, právě protože je tam ta neskutečně jako, hm, hluboká vazba do nějakého přátelství, do něčeho, že přesně jsme rozbíhali firmu a tak. A zase je určitě na místě tomu člověku poděkovat, jako být mu vděčný v podstatě za tu pomoc tehdy, ale na druhé straně tím nesmí trpět celá ta firma, um, protože ten člověk po letech už nepřispívá a už, už možná si tam spíš dělá, co chce, na úkor všech ostatních. A tam vidím, že je ten zádrhel. Takže ono, na jedné straně to logické, na druhé straně bych ani neřekla určitě, že by byla tam nějaká stopka a zákaz. Určitě to v mnohých firmách zafungovalo velmi dobře, ale zásadní jsou tam pro mě dvě věci. To, že ten člověk kamarád je jako super Taková jakože nominační věc. Jakože Nominuju z toho zaměstnance, toho, kdo mi pomůže, prvního zaměstnance nebo nějakého partiáka z řad uh, mých kamarádů. Jo. Ale i ta nominace ještě potřebuje nějaké zvážení. To znamená, po tom, co ho nominuju, tak se podívám na to, jestli opravdu teda je to člověk, se kterým si umím představit, že budu tu firmu dál budovat x let. Jo. A uh, tam bych se dívala na ty věci, jako je uh, produktivita. A to znamená, jestli když se ohledne ten člověk, nebo když se podíváme na minulost toho, toho našeho kamaráda, no toho mého kamaráda, tak jestli jsou za ním spíše uh, spíše dobré výsledky, stabilní výsledky, nějaká, nějaká hodnotná produkce, něco, čemu fakt přispíval, pomáhal, co rostlo stabilně, anebo spíš to je takový, že selhání za selháním, prostě katastrofa za katastrofou, tam bych úplně tím směrem nešla, mm. protože víme, že ty lidé se většinou až tak radikálně nemění. Takže pokud <kly> tam byly velké <kly> Velké, můžeme říct, takové jako ztráty a selhání v té minulosti ve smyslu těch výsledků, že se tam ty výsledky vlastně nedostahovaly, tak je tam velká pravděpodobnost, že ten člověk v tomhle cyklu bude dál pokračovat. To znamená, nebude mi až tak jako úplně teda tou oporou. A tam bych do toho prostě nešla, i když je to kamarád, i když možná někdy máme takový ten postoj, že chceme mu pomoct, chceme mu dát hmm. příležitost, tak pomáhejte někomu, kdo i vám může pomoct. Jo? Nepomáhejte někomu, kdo někdy je to tak, že mh, i když mu by mu pomohli všichni <laughs> nebo hromada lidí, tak mu jakoby není pomoci. Ale je to častokrát i z toho důvodu, že on vlastně doopravdy nechce, jo? že tu pomoc nebo tu příležitost vlastně nevyužije. A to je dobré kontrolovat tím, že se podívám do té minulosti toho člověka. A pokud tam jsou indikátory, že, že už v minulosti ty příležitosti využil a opravdu pomohl někde, to je super indikátor. Ale pokud vidíme, že ne, že tam není žádná valná produkce, že prostě tam nejsou žádné výsledky, do toho bych úplně jako nešla. Mm -hmm. Takže takže to je tahle věc. A druhá druhá stránka věci bych určitě na tom začátku, když se rozhodnu, že teda ho přijmu, tak co nejdříve bych zase nastolila takové jako pravidla. Kdo bude mít přesně co na starosti v té firmě, nebo v, v, jako co si kdo veme. A za co bude ta zodpovědnost, a jak budeme já nevím, se dělit o nějaký zisk a tak dále. Už tyhle věci bych ji bych řešila hodně v úvodu. A co, já vím, že to nejde úplně od prvního dne samozřejmě, ale někdy, jak jakmile to řešne být trošku reálné, mm. protože zase um, potom později, po letech, uh, tohle nastavovat nebo napravovat je něco, co častokrát to kamarádství stojí. Hmm. To znamená, že z kamarádů se pak stávají až skoro nepřátelé a někdo, kdo si nemůže přijít na jméno právě proto, že na začátku nebyly jasně dané pravidla a po těch letech už každý má svoji pravdu, svoje hledisko na tu věc a, a už za ní bojuje a ztrácí se ten zdravý rozum. Hmm. Takže je to zase ta komunikace, zase jako radši mm. si toho řekněte víc a i když to třeba teďka není úplně aktuální, tak tak pojďte to, pojďte to otevřít, aby to prostě potom ne, nevyplynulo jako špatně vlastně. Určitě. Blbě. určitě. Uh -huh. a já ještě bych chtěla vědět, já vím, že ty si zažila, kdy tvůj přítel, dnes již současný manžel, uh, byl tvůj šéf, tak mě by zajímalo, jestli jste si nějak jako roz, museli rozdělit ty role nebo jak to fungovalo. Mm -hmm. Uh, jo, určitě. Já jsem nechtěla pracovat ve firmě, kde pracuje můj současný manžel, tehdy přítel, takže jsem si hledala jinou práci. Nicméně, i když mě někde, jako někde jsem byla přijata, tak jsem nakonec stejně nastoupila k němu do té práce, do té firmy, kde pracoval on. Spíš šlo o to, že... Uh, jsem si chtěla jako dokázat, že teda nejsem takový ten, který půjde za tím svým přítelem jenom tak jako slepě. A, a takže to je tahle stránka, takže prioritně jsem nechtěla být v této poloze nebo v téhle pozici, ale nějak se to tak potom zkoulelo, že byla. A já musím říct, že my jsme oba dva poměrně pracovití lidé, chceme výsledky, máme rádi prostě, když ta práce ocípá a, a je práce hotová. Mm -hmm. Takže bychom řešili většinou spíš ten problém, že jsme byli takový jako workoholici lehce, ale bylo to prostě v období, kdy jsme neměli děti, kdy jsme začínali tu kariéru, takže jsme byli velmi ambiciozní a, a to stále jsme. Nicméně, nicméně, jako nebylo tam takové, neměl jsem pocit omezení času, energie. Prostě mohli jsme pracovat v podstatě sedm dnů v týdnu od rána do noci, jestli jsme si řekli, že půjdeme v deset večer do kina, tak jsme mohli, že mm -hmm. bylo to trošku takhle. A to bylo ale přesně ono, že jsme pracovali. Že ta práce byla absolutně jako úplná součást toho života a i vlastně ten vztah se totálně prolínal. Že definitivně jsme to neměli oddělené, že by jsme jako do pěti byli v práci a pak od pěti už jsme jako jenom jako, jako pár. Prostě bylo to tak trochu zamíchané, ale zároveň. Zároveň to bylo tak, že byly jasně dané ty pravidla, bylo jasně dané, že co, co má mít jako, jako výsledky. Řekla bych, že když přítel měl více podřízených, kromě mě, a dělali jsme stejnou práci, tak na mě byl ještě přísnější o kousek. Mm -hmm. jo. Takže tohle, ale na jedné straně to bylo možná trochu nefér, na druhé straně to zajistilo to, že jsme neřešili žádné jako zbytečné mm. řeči a, a takovéhle věci. Prostě věc, z, ta produkce byla vidět, byla černá na bílém, uh, bylo to definované, bylo to zveřejněné, um, makali jsme, takže já jsem s tím neměla žádný problém. Ano, občas určitě se stalo, že mh, jako byly nějaké emoce trošku navíc, <laughs> i mm. protože se to dotýká té práce, ale dalo se to zvládnout. Ale samozřejmě velká část toho bylo právě tím, že jsme prostě komunikovali o těch věcech mm. na rovinu a, a vyříkali si všeli co. Je něco, co bys udělala jinak, že bys třeba víc oddělila tu práci, že hele, teď už se o ní nebudem bavit, že jsme doma, nebo, nebo ne, nebo takhle je to v pohodě, myslíš? Já to tak úplně nevnímám, protože my jsme tím fakt žili. No, my jsme fakt prostě, ta, ta práce byla ten hlavně, jsme neměli tehdy rodinu a takovéhle věci, takže, takže ta práce byla pro nás jako nesmírně zajímavá. Měli jsme tam super výzvy, zajímavý momenty. Přesně si pamatuju, že jsme se šli projít, ale prostě půlku té procházky jsme fakt jako tvořili a přemýšleli a, a tak jako kreativně vytvářeli tu budoucnost té, té naší práce. Jakoby to co tam sem způsobit, jak to uděláme a tak dále. A nebylo to tak, že bychom byli z toho utrápení, ustaraní nebo něco. Nás to prostě bavilo. Mm -hmm. A je to jako, kdybyste spolu dělali nějaký koníček, tak my jsme měli ten koníček jako kdyby tu práci. Takže já jsem to nevnímala, že by to bylo nějaký jako horší a tudíž bych to možná ani nezměnila. Mm -hmm. mm -hmm. Super. Tak jo. Tak moc krát děkuju, nakonec jsme to přetáhli, je to ještě trošku víc než 20 minut a bylo to zajímavé. Moc děkuju. Taky děkuju.